Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého letsplaye příběhového módu ve FIFA 18 Cesta Alexe Huntera. Alexova cesta pokračuje a jeho kroky vedly do Německa, to konkrétně do Mnichova, jak vidíte na svých obrazovkách. V lednovém přestupovém období Alex Hunter přestoupil z LA Galaxy do Bayernu Mnichov, do jednoho z největších a historicky nejdůležitějších klubů v Evropě a máme před sebou zajímavou druhou polovinu sezóny. Samozřejmě Bayern je ambiciozní celek, tam cokoliv jiného než zisk titulu je bráno jako neúspěch a zatím od toho máme 6 bodů daleko, vede tedy Borussia Dortmund, takže bude to ještě velice těžká bitva, ale dáme do toho všechno. Podíváme se, s kým budeme hrát, čeká nás zápas proti Schalke a Schalke je těsně za námi, nebo těsně za námi, jsou čtvrtí, ale máme trošku náskok už na ně. Ta nejsilnější trojka Dortmund, Lipsko, Bayern si vyburovala celkem pěkný náskok, ale přesto to bude velice těžké utkání. Jak můžete vidět, Schalke má 10 výher, jednu remízu pouze a 6 proher, takže doufám, že Schalke nebude betonovat jako Hoffenheim a že oni asi předvádějí trošku ofenzivnější styl a prostě berou buď všechno, nebo nic v podstatě. Takže jsem zvědav, uvidíme. Každopádně pojďme pokračovat. Podíváme se také na cíle této nové páté kapitoly, která se mimochodem jmenuje Komplikace. Tak to je trošku spoiler od EA, nemyslíte si? Protože jaká komplikace? Co se stane? Co se bude dít? Takže zajímavý název, nicméně všechny cíle pro tuto kapitolu jsou skryté, to je také zvláštní a zajímavé, to ještě jsme nikdy za celou dobu neměli. Nicméně pojďme se vrhnout dále. A tady už ho vidíte, také představovačka na tiskové konferenci, Antoine Griezmann už je zde a pozuje s šálou Bayernu Mnichov. Alex Daše nadšený. Ahoj, Alex, mistře. Look who it is. Alex Hunter, looking forward to scoring some goals with you. Oh, mate, we are gonna light it up. I can't wait. It starts tomorrow in training. For sure, man. Welcome to the club. Vítej, kámo, dámy a pánové. Nová útočná posila Bayernu Mnichov. Our fans expect us to win the silverware each and every season. Budeme muset zamakat samozřejmě. I vidíte i Griezmann, což je můj jakoby parťák, má svou vlastní hvězdičku. Taková menší novinka. OK, máme tady jeden stříbrný, jeden bronzový trénink, dribbling a závodní dráha. Pojďme se na to vrhnout. Jeden na jednoho. To nesnáším. I když já tady asi budu muset bránit, spíš než útočit. Ne, dostaňte se přes opře a skorujte střelou do mini branky. OK, no tak uvidíme. Uvidíme. A zrovna proti Griezmannovi, OK, tak si trošku zkusím zasekávačku a myslím, že tady musíte jakoby přihrávat, že nemůžete střílet, že ono, ta hra míří automaticky jakoby na tu hlavní bránu. Mám tě, hochu. Je to tam. Jeden proti Griezmannovi. Co nám tady chlapec zkouší, tak počkej. Ty vole, to bylo raketový. Raketová akcelerace, to jsem trošičku nečekal. Jsem... Takhle si ho jenom. Radši z dálky nestřílet, to by se mohlo vymstít. Griezmann má rychlé nohy, to bude problém. Pozičně jsem si ho chtěl Ty vole, střílí z dálky, zkusím si tě přelobovat. OK, tak trošičku pozdě jsem zareagoval. Srazili jsme se, tak hnedka trochu té lásky. Když se teda máme sehrávat a být parťáky. A Griezmann nám srovnává. Zase pozdě, zase pozdní reakce od Alexe a Griezmann se s tím nesere. F-ko pro mě, ačko pro Griezmana, tak to je parádní. Nevím, co to znamená a jakoby co to má způsobovat, co tam ta čárka červená znamená. Vůbec netuším, jak tohle bude fungovat, tohle je prostě novinka. V cestě a vypadá to, že budeme mít samé nějaké double tréninky, uvidíme. Porazte soupeře v závodě, první, který doběhne nakonec, získá míč do svého držení. OK, no, tak to je také úplně nové. OK, vypadá to, že budu muset proběhnout tady mezi. Bez míče běžíme, tentokrát to je novinka. A mám to. Cože? Asi jsem to nějak posral, dámy a pánové.
A teďka běžím s Griezmannem, protože jsem vůbec nečekal, co se bude dít. Vůbec jsem netušil, co se bude dít. Takže Griezmann zase povede. Ty vole, on je rychlý jako prase. To je divné. Ty tréninkové režimy bez toho míče, já na to vůbec nejsem zvyklý. To... Opět F-ko, A-čko a navíc jsou brutálně těžké. Tak jak to většinou nedělám, tak tady to zkusím ještě jednou. Ale Griezmann je prostě strašně rychlý. To se mi asi nepovede, i když povedlo... Co to je za hovadinu? Já jsem byl první a ono to stejně přihrálo míčemu, tak to je nesmysl trošku. Zase jsem první. OK, konečně to přihrálo mě. Aha, OK, musíte střílet z toho pole hlavního, proto to nešlo. Tak, ještě poslední pokus. Pak už slibuju, že končím. Tohle mě nějak tak naštvalo a chci... Zdravě mě to naštvalo. A chci vyhrát. Okamžičo. Ty vole, vždycky ta druhá, tam prostě nedokážu zatočit tím analogem. Alex se tam úplně rozseká, zamotá se tam do všeho. A Griezmann, i když to je 1-1, tak co? Ty vole, já to vyhraju a ještě se ani netrefím. Konečně, konečně. Tady ta ostrá první změna směru mi dělá velký problém, jak ví... Ty vole. Griezmann taky spadl, já jsem se zasekl, to snad není možné. Tak tohle je totální masakr, ale z nějakého nesmyslného důvodu jsem dostal tady Ačko a mám víc bodů než Griezmann. To opravdu nevím, jak je to možné, to je asi nějaký bug. Každopádně beru to všema deseti, protože tohle budou asi nejtěžší tréninkové režimy, ty dvojité, co zatím byly ve hře. Tak jsem to trošičku to první F-ko napravil. Wow, vypadá to, že Ancelotti se to líbilo. Asi má dobrý smysl pro humor, tak se zasmál těm divným pádům a srážkám s těmi panáky tréninkovými, protože to bylo fakt směšné, než že by to vzbuzovalo nějakou důvěru v naše schopnosti. S Griezmannem. Myslím, že Alex zvládne zápas proti Schalke. Všichni ho sledují. OK, OK. Chci něco dokázat, pravý Alexander přímo. Máme tady nové tričko Adidas Performance. A dokonce v týmových barvách, když už jsme tady v tom Bayernu, tak bychom ho mohli rovnou nasadit. Když už... A pozor, pozor, také potřebujeme změnit určité věci, protože tady máme ještě ty žluté LA Galaxy doplňky. Takže na tom budeme muset potřebovat zapracovat. Kotníkovku dáme bílou, když máme ty červené štupny. No a na levém zápěstí máme co? Na levém zápěstí máme to bílé potítko, dáme červené potítko. A na pravém zápěstí máme tu gumovou pásku. A tu dáme bílou. A já myslím, že teď už to je v pořádku, už jsem na nic nezapomněl, tuším. Takže jsme připraveni se vrhnout do další bitvy. Věřím, že teďka už nás čeká přímo zápas, ano, a měl bych znovu nastoupit v základní sestavě. Bude to těžký soupeř, ale budeme hrát poprvé doma před našimi fanoušky v Allianz Aréně. Úplně jiné rozestavení, budu hrát... Jakoby budu hrát ofenzivního záložníka, ale jakoby více zleva. Griezmann bude tedy na hrotu, Robben z pravé strany, Miller tam zůstává, ale je hlouběji. Thiago uprostřed tedy nahradí... Tolisa, který tam nastupoval na středu a jinak obrana, myslím, bez změny. Takže pojďme se na to vrhnout, dámy a pánové. A je to tady. Vítejte v Allianz Aréně, dámy a pánové. Také naši fanoušci se nenechali zahambit a připravili si celostadionové choreo. A tady už je Alex poprvé. V tomhle nádherném stadioně v Mnichově. Je to bitva o špici tabulky. Střetnutí třetího celku s pátým. Tady je Alex vedle Manuela Neuera. Jevgen Konoplyanka, to je nebezpečné křídlo, pokud ho Schalke na křídlo postaví. To ještě se brzy o tom přesvědčíme. Tady už Thiago, Ribéry, Robben.
máme tým na to, abychom ten titul v Bundeslize získali a doufejme, že se to podaří. Mohli jste tam vidět také nahrotu Briella Embola, což je tuším švýcarský mladíček, obrovský talent. No a na našem hrotu už je připraven Antoine Griezmann, jeden z nejlepších útočníků světa, který bude naším parťákem. A můžeme začít. Dámy a pánové, můžeme začít. První domácí zápas pro Alexe Huntera v dresu Bayernu Mnichov. Musím si držet tu levou stranu, nesmím na to zapomínat, že teďka jsem na jiné pozici. Miller. Zkusím rychle přenést na Ribéryho. Vidíme, myslím, že s Ribéryem by nám to mohlo sedět. Zkusím. Tam nemáme Lewandowského, teďka tam je Griezmann, ale i Griezmann umí hlavou zakončit, což o to. Tady je Embolo poprvé. Dobře tam Thiago bojuje uprostřed. Pojďme hoši vzduchem, Ribéry. Tak, měl bych to stihnout, ale vracím se zpátky pěkně. Griezmann, ale pozdě jsem přihrál a tohle. Bohužel Griezmann nebude moci zpracovat, tady jsem mu to zkazil svou přihrávkou. Schalke to tlačí po levé straně, kde mají Konopianku. Stambuli, pozor na ně. Pozor, nebezpečný útok, Konopianka, tomu nesmíme nechat prostor. Thiago. Přenášíme na střed. Ty vole, tatyka jsem byl Cos? To snad ne. Dámy a pánové, tak to vypadá na zranění. Po ostrém faulu jednoho z hostujících hráčů se Alex nezvedá a to vypadá vážně. To vypadá vážně, ukazovali na nosítka a dámy a pánové, Alex Hunter končí. Alex. To snad není možné. Ve druhém zápase, první domácí zápas. To snad ne. Střídáme, dámy a pánové. Vypadá to, že Alex kulhá dost výrazně. Tohle nebude asi jen tak něco. To bude vážné. Tak jestli nějaké komplikace podle názvu kapitoly měly přijít, tak jsou tady a to dost vážné. Hnedka ve druhém utkání. To vypadá na vážné zranění. 11 odehraných minut, nedokázal jsem předvést nic. A teď musíme doufat, že to nebude nikterak vážné. Máme alespoň jeden bonusový bodík, takže bychom mohli něco odemknout. Střelba vnějším nártem, OK, anebo tady máme potom případně co? Rychlé centry, centrování, OK. Dlouhé přihrávky. A prudká přihrávka. Já bych vzal ty centry. Zlepšete přesnost a načasování při zahrávání rychlých centrů. A nebo obecně zvýšíme přesnost všech centrů. Tak dáme raději to centrování jakoby obecně. A pozor, co je tohleto vůdcovství? Inspiruje ostatní hráče v týmu k podání maximálního výkonu. No, tak doufejme, že to bude fungovat. Pojďme na tady to centrování. A uvidíme. 81 tedy. Alex se opět trošičku zlepšil, ale přišlo to... Bohužel v okamžik, kdy nás zastavilo zranění. To nevypadá dobře. Ne, poranění menisku. We have you scheduled for an operation at the end of the week. Then it is all about rehabilitation. With a concentrated program, we hope to have you return by the beginning of March. That's almost 2 months away. Alex, I too wish this wasn't true. But some decisions are not ours to make. You are free to return home, if you wish, until the cast is removed.
Then we are sending you to a specialist in Los Angeles to begin the rehabilitation. Se vrátím do LA, ale asi ne tak, jak jsem si představoval. Tak to je masivní, dámy a pánové, to je masivní zvrat. Takhle se asi s parťákem novým moc nesehrajeme, když budu moci sledovat zápasy pouze v televizi. Hunter zraněn. Velký palec nahoru mému parťákovi z útoku, brzy se uzdrav, FC Barn tě potřebuje. Alexi, žádný strach, po zranění se vrátíš v ještě lepší formě. Skvělé, zranění, to se ti povedlo, Alexander, zrovna když jsem se smířil s tím, že jsme koupili zelenáče z MLS. A Danny Williams, slyšel jsem o tom bolavém koleni, dej se dohromady, kámo. Každý se občas zraní, říká Cristiano Ronaldo. Buď silný, Alexi, Harold Hunter, otec o tom něco ví, ten tomu zranění kariéru zastavilo. Máš možná kolena po Hunterových, ale zdědil si po nich i silnou vůli. A ségra, jestli potřebuješ pomoc s tím kolenem, víš, kde mě hledat. 6 týdnů bez Alexe Huntera, sezóna pro Bayern končí. Já věřím, že to zvládnou i beze mě. No. Masivní. Má to aspoň mírné pozitivum, protože jsme s tím odemkli zase nějaké další věci. To tričko nám asi nepřineslo štěstí, tak pojďme to změnit za tu novou mikinu, co jsme odemkli. A také nový účes, pozor, odemkli jsme nový účes a to nový účes... Podívejte se na to. Dready. Alex bude mít dready. Já prostě nevím, já jsem na něho tak zvyklý, že jakýkoliv ten jiný účes mi připadá prostě šílený a vůbec mi na něj nesedí. A prostě nemůžu jinak. A zase asi nové tetování, takové na levé ruce. A to je vlastně vše. A potom nové kopačky, těhle se budeme muset taky zbavit, protože nám také moc štěstí tady nepřinesli a mohli bychom dát rovnou tady něco v týmových barvách, když už tedy. A rovnou ty nové, třeba Adidas X16 Mercury Pack, ty vypadají dobře, moc dobře, navíc budou ladit týmově do týmových barev, pokud si ještě někdy tady za Bayern zahraju, než mi zranění zastaví kariéru a vyhodí mě od někud. Takže zajímavé, dámy a pánové. No a pojďme to posunout dále. Jsem zvědav, jestli nás tady hraje jakoby přímo, jestli jakoby nám ukáže, že Alex je v LA, jestli se potkáme se Segrou. Teď jsme ale v Anglii zpět. Děda, vítej, Jim, zpět. Něco dobrého k snědku nese. Keep your strength up. Get our knee better. Penny for him. What's in his? Did your dad ever tell you how he got injured? Ani nevím. The fifth round in a cup. Harold was in the form of his life if people were even talking about England. Až tak? Center half came right through the back of him. Referee never even blew for a foul. From that moment on, your dad felt like his big chance had been robbed of him. To se nedivím, když mu to zastavilo kariéru. Was getting back on the field, so he rushed it. Came back too soon. Aha, tak takhle to bylo. Oh, when that doctor told him that he'd never play again, that changed him. Completely. So what exactly are you telling me here? Co asi? Že to nesmíš taky uspěchat, musíš to prostě přežít, neuspěchat to a neudělat tu stejnou chybu. You take your time. You'll come back better than ever. Now eat that up before it goes cold. Dobrá rada. I s tím kolenem, i s tím jídlem. Alexi, pusť se do toho, já myslím, že to bude určitě pořádná chuťovka. Děda to udělal určitě s láskou. Nevypadá stále moc nadšeně, ale doufám, že v hlavě si uspořádá správné myšlenky. Zápas Evertonu, zdá se, Danny. Opportunity to make an impression now.
Hoho! Tak to vypadá, že tady budeme mít další menší intermezzo. A po jednom zápase se Segrou, který mimochodem dopadlo hodně špatně, budeme mít příležitost zahrát si asi za Danny Williamse, který dostane šanci. Z jeho slov to vypadalo, že ta jeho kariéra zatím v Evertonu nebyla moc dobrá. Musíme dosáhnout osmičky, mít asistenci a vyhrát zápas, který je zatím nerozhodný. Doufám, že je aspoň tak 50. minuta a ne ty 89. To bych nerad. Tak pojďme na to. To je další takové zajímavé oživení té cesty. Fuh, Danny Williams je připraven. Levý hrotový útočník, OK, a hrajeme... Ty vole, 79. minuta, to snad nemyslíte vážně ani. Ještě jsme přišli o míč. Teďka než ho ti... než ho vybojují, vybojovali ho pěkně, Sandro. Pojď, Coleman, chtěl by to centřík nějaký, pojďte hoši na centr. Po zemi zatím, držíme balón, pojď. Bohužel, Zuma mě obral míč. McCarthy ještě stopl, ale bohužel Fletcher už vybojoval zpět. Tady bude Imbula a Saido Berahino, tohle by měl být offside. Vypadá to, že není, Funes Mori vybojoval, tady bude Keane a můžeme se přenést dopředu. Tady bude Wayne Rooney, pojďme, McCarthy vysílá prudkou přihrávku. Zkusím tam úplně na druhé straně hřiště najít krásným. OK, byl krásný až do té doby, než přetěl tu autovou čáru. Nechybělo mnoho a mohlo by se to povést. Pojďme ale bojovat, pojďme zatlačit. Trošičku zapresovat. Ale už nám zbývá posledních pár minutek a moc dobře to nevypadá tedy. Stále 0-0, stále tam šance je, ale vypadá to, že Stoke má tohle pod kontrolou a jakoby strašně těžko je zbavujeme míče. Tohle mi hrozně vadí u té cesty, když hrajete za jednoho hráče, že prostě ta umělá inteligence nedokáže za žádnou cenu vybojovat balon většinou. A to je úplně hrozné muka, to jsou. Teďka teď, ty vole, to snad nemyslíte vážně, tam mě teďka dva hráči naprosto zbořili a vůbec nic se neděje. Pojďme to přenést dopředu a pojďme. William se silný, ten se tam protlačí snad kolem toho hráče, který mě tam držel. Sandro, 84. minuta, ještě stále to můžeme zvládnout. Tam bude Coleman, pojď. Pěkná přihrávka do běhu, to není offside. Jack Butland si poradil s tou střelou, velká škoda. Trošku je to nepříjemné, že hrajeme za někoho jiného a ovlivňujeme mu tak kariéru. Já bych samozřejmě rád, aby se mi to povedlo dát třeba gol s ním, ale nevím. Škoda, tam William se dostával do dobré šance, ale nevyšla mu ta volej. Pojďme rychle přenést do běhu. Dobře, Baines, pojď zpátky, pozdě. Škoda. Pozdě, kdyby to nahrál dříve, jak jsem to chtěl, tak jsem tam byl úplně volný, těsně za 16, to by bylo hodně nebezpečné. Nakonec toho nic není. Wayne. Ty vole, zase. To jsem nečekal, tu zpětnou přihrávku tak rychle. Ty vole. A to je přesně to, o čem jsem mluvil minule. Prostě jakmile uděláte nějakou chybu, tak potom ten hráč úplně přestane hrát a každá přihrávka, kterou střelíte, tak letí úplně mimo. Každá střela letí mimo a můžete se roztrhat a prostě neovlivníte to nijak. Už se tady blíží nastavený čas, ještě tady Stoke se teďka řítí do nebezpečného útoku. V závěrech zápasu většinou ten soupeř hraje velice dobře a těžko je odstavujete od toho míče. Vypadá to, že to bude další zápas, na který budeme potřebovat co nejrychleji zapomenout. Tady se Williams dostane na druhé straně k tomu míči, zkusí vyslat do běhu svého spoluhráče a stihne se tam snad, doufejme, ještě zapojit do toho útoku. Rooney mi tady předává balon, další skvělý zkus, perfektní práce defenzívy Stoke City. Dobrá práce. Pojďme jim to vrátit zpět, pojďme si tam naběhnout a zase mizerná přihrávka a konec. Konec veškerým nadějím. Tak tohle asi osmička nebude, i kdybychom se roztrhali, protože už tady máme nastavený čas. Pojďme alespoň udržet tu remízu, když už nic. Bojuj! Samozřejmě, že proti nám se zapíská faul. Jak jinak? No dámy a pánové, nedaří se absolutně. Alexova kariéra teď nabrala hodně špatný směr. Danny Williams na tom špatně. Saido Berahino, obrovská šance Imbula, ještě se bude pokračovat.
útočných snaženích stolku v nastaveném čase, takže okamžitě, pokud se nám povede vybojovat míč, tak rozhodčí ukončí tento zápas. Navíc to Martens Indy vybojuje. Danny Williams se na chviličku k tomu míči dostal. Ještě tady je vyhraná hlavička, ale tohle půjde do autu a rozhodčí už musí zápas ukončit. Fletcher, Johnson, Peacecape, už konec, Shakiri tady, musím ho tam zkosit, alespoň. Ještě jsem vybojoval, ale tady už se bude pískat. Pojďme, hoši. Pojďme. Ty vole, že by ještě jeden poslední útok, nedávejte to do středu, protože to zapíská. Rooney, ne, Vejne, co to bylo zase za přihrávku. Musím také říct, že po asi nějakém peči se hodně zvýšila ta obtížnost, mi připadá, protože když si vzpomenu, jak jsem celkem na legendární drtil v MLS ten, co to bylo, Real Salt Lake, nebo co to bylo, a úplně bez problému, a teďka tady ty zápasy byly všechny neskutečně těžké, tak na jednu stranu je to super, ale na druhou stranu je to zase pořádný problém. Nicméně vybojovali jsme ještě rohový kop, prosím. Teďka se tam nemůžu vůbec odpoutat do toho hráče a tohle je špatně zahraný rohový kop přímo do náruče golmana. Ještě tady Baines, ještě Sandro, ještě Keane. Ne, nevracíte to dozadu. Pojď. Vracím zpět. Střílej. Ty vole, tyčka. A to je další věc, která mě na FIFA štve. Miliardy tyček v každém zápase. Já si snad nepamatuju zápas, kde bych nenastřelil minimálně jednu nebo dvě tyčky. A zápas končí bohužel remízou 0-0 a bohužel šance pro Williamse ukázat se nedopadla dobře a tohle mu asi dost ovlivní kariéru. Doufejme, že ne nějak příliš, protože se tam mluvilo o tom, že tohle je nějaká jeho poslední šance, aby se ukázala. Bohužel díky mně se ukázal, ale ve špatném světle. Byl to těžký zápas, očividně celému Evertonu to moc nesedí. Dostal jsem se do pár šancí. Na konci navíc Sandro nastřelil tyčku, což by splnilo to, co jsem chtěl, nebo to, co jsem potřeboval, protože měl jsem jakoby získat jednu asistenci a to by vyšlo. Vyhráli bychom zápas, to by také vyšlo a to by vše změnilo, ale nestalo se a bohužel takto Danny Williams končí neslavně ten jeho zápas. Tak pojďme nějaké pozitivní zprávy, přinést. Protože teďka je to jedna negativní věc za druhou. Vypadá to, že asi budeme hrát dlouhodobě za Dannyho Williamse, tak to je překvapení, se kterým jsem nepočítal vůbec. Lily, Toro, co máte za problém? To je klika, že můžete hrát po boku Williamse, co? Já myslím, že bychom se měli držet jeho natury a jeho osobnosti, takže... Skutečně tohle si myslím, že by Danny řekl. How lucky are you, lads, to be playing alongside the Williams? Doesn't get much better, right? Butler. You wanted a chat, boss. Get in here, Williams. Sit down. No, netváří se nadšeně. It's a big jump. You want to make it at this level, you got to play and train harder than you ever did in the championship. Ability, that's never been your problem, son. But you're what I call a coaster. Someone who's happy to just be in this league rather than pushing to be the best he can be. Am I right? Wow, Danny nenachází slov. Toho jen tak nevidí, to se jen tak nevidí. Easy, boss. You just haven't seen the best of the Williams yet. What is it with you, lad? You know, if you put half as much effort into your game as you do into being a smart aleck, you'd be quite the player, do you know that? No, to asi jo, ale takový je prostě Danny Williams. Picking up your salary, you happy with that, are you? I didn't think so. You know, it's time to stop trying to make everybody laugh. It's time to start earning some respect. You got work to do. No,
tak máme před sebou pořádný kus práce jako Danny Williams. Tohle je zajímavý zvrat. Okay, Williams, I'll have a word. But no promises, all right? A okej, okej. No, takže nám začne makačka asi. Abychom si vyborovali nějakou důvěru. Ale jednoduché to určitě nebude. Zachránit Dannyho kariéru. OK. Přeskočit Dannyho část a nechat ho na holičkách, pokročit k 6. kapitole, nebo zachránit Dannyho kariéru a hrát za něj. No dámy a pánové, tak tady si myslím, nemám na výběr. Samozřejmě, že ano. To bychom mu samozřejmě neudělali, ale bude to bohužel v mých rukou, což mám teďka najednou takovou odpovědnost sobě. A tak to je hodně zajímavé, dámy a pánové. 29 nových příspěvků, tak to určitě všechno číst nebudeme. Každopádně zlom vás, Williams. Nabídky se pohrnou, když hraješ, no nevím. Nemůžete si dovolit remizovat, pokud chcete sát po předních příčkách. OK. Filip Bernard píše, Lily, to je jiný svět, hraj jak umíš, Monami, využij své šance, OK. Gareth Walcott na Premier League si nikdy neměl, Williamsi. Ty zmetku jeden, no však počkej. Alex píše, s radostí budu dnes sledovat svého kámoše při jeho prvním startu v Premier League, no. To byl ten zápas se Stoke, moc se to nepovedlo. OK, takže pojďme to, ten zbytek dát zpět. 9000 příznivců má Danny Williams, OK. 71 jeho hodnocení, to je zajímavé. A máme tady úkoly, proto byly skryté, protože celá tato pátá kapitola je o Danny Williamsovi. Dostaňte se do základní sestavy. OK. Asistujte u Griezmannova gólu. Tak to se asi nestane, leda, že by Griezmann přestoupil, což se nestane znovu. Což ani myslím, nemůžete dvakrát během jednoho přestupového okna přestoupit. Takže uvidíme. A vyhrajte EFL Cup. No. Ambiciózní plány a čeká nás hnedka 31. ledna semifinále FA Cupu proti Manchester United. Uvidíme, jestli se dostanu vůbec do sestavy nebo ne. Everton je na 6. místě, stejně budu jako 5. Liverpool. Chelsea 4. vede Manchester City před Tottenhamem. OK, OK, no a na tabulku poháru už jsme se dívali. Jdeme makat, je tady obrázek Alexe, nicméně bude makat Danny Williams poprvé. Trénink za nikoho jiného než za Alexe. Jak vidíte, nemáme důvěru Kemana, takže proti brankáři a nácvik volejů, to bychom mohli zvládnout. Zakončování 70. OK, to je skvělý golman, to je skvělý golman. Aha, OK, už tam je. Tyčka, no co jiného. Zkusíme po zemi tentokrát doprava. To snad není možné. Tak, nártem. Ne. Tak, zdá se, že Danny Williams asi gol opravdu nedá. Tyčka, ale naštěstí gol. OK, OK, OK. Budeme muset hrát na jistotu. Obstřelíme ho, neobstřelíme ho. OK, nártem to nemá smysl. Tady toho golmana prostě nepřekonám. Jak slabé ty střely jeho. No, vida, konečně. Tak zkusím z větší dálky to tam naprat. A překvapit toho golmana, co se nepodaří, takže raději pro jistotu, ať máme to ačko, ať máme nějakou tu důvěru trenéra. A tentokrát to nártem vyšlo 5 sekund před koncem. Teďka už si můžu dovolit zkoušet střely z dálky, když už jakoby máme ačko zajištěné a konečně to aspoň jednou vyšlo. 193 cm má mimochodem Danny Williams. To je pořádný dlouhan. To je obvyklejší u beku, než u takto jakoby ofenzivního hráče. A tady máme, myslím, střílet voleje a trefil jsem zrovna toho panáka, kterého trefit nemám. Tentokrát jsem aspoň trefil bránu, což je moc pěkné. Tohle bylo hodně obtížné, ale aspoň se povedlo natrefit tyčku, když už nic. 19 sekund, takže musíme být co nejrychlejší. Ale vypadá to, že ten terčík se asi trefit nepodaří. Zkusíme teďka napravo a povedlo se, yes. To nám přisunulo pořádnou porci bodu, ale tohle nám ji zase ubralo. Takže kašlu na terčíky, v 3 sekundy před koncem se povedlo získat ačko a navíc ještě i závěrečný puntík, závěrečná třešnička na dortu a trefili jsme ten terč kýžený. Tak, 2 ačka, myslím si, že to určitě nebude dostatek důvěry na to, abychom mohli hrát v základní sestavě, ale posunuli jsme se pěkně kupředu.
Kejman s Butlerem. Makej, Danny, makej. Gaffer wants you starting in the second leg of the League Cup semi. Tak vypadá to, že ani nepotřebuje jeho důvěru. A budu hrát. You having me on? Not the time. 0-0 after the first leg. Game away from Wembley. My advice to you, take this opportunity. No. Might be the only one you get, especially playing in your natural position. No, vydá. Díky, Butlere, že jsi to zařídil, že bude hrát Danny na jeho postu. Což si přál tedy a zmiňoval jsem o tom. A zrovna proti United, no tak to bude neskutečně těžké utkání. Williams nastoupí proti Manchester United. Alexander píše, nejvyšší čas, aby Williams ukázal světu, co dovede. Gareth Walker, prý nastupuješ v semifinále ligového poháru. Ha, ha, ha. Mlč, ty kryso jedna. Tak. Fuch. Máme dva dovednostní bodíky, tak to je paráda, to bychom měli investovat. A můžeme investovat buď do zakončovatele, anebo předvídání. Tak dáme asi zakončovatele a umístěná střela, slabá noha a dáme slabou nohu. To se bude hodit určitě a uvidíme. Vypadá to, že to bude asi skutečně mnohem delší, než jsme si představovali, protože tady je tolik bodů, které můžu získat a vylepšit tak Dannyho Williamse, takže asi to bude možná delší. Že by se Alexovi to zranění zhoršilo, ne, nepřivolávejme to, snad se to nestane. Fuh. 31. ledna. Těžko říct, co tím mysleli, jako jestli budu nastupovat, jako jestli, ano, skutečně v základu budu na hrotu s Niasem, za námi Barkley, Gueye, McCarthy, Baines, Funes, Mori, Gallo, Williams, Coleman. Takže hrajeme v hodně jakoby jiném rozestavení, než v době, kdy tady hrával Alexander. Takže to je zajímavé. A je to tady, dámy a pánové. EFL Cup, respektive Carabao Cup, jak je od této sezóny nově pojmenován. No a samozřejmě utkání, které se odehraje na Old Traffordu. Tak jsem zvědav, jak se Everton předvede. V plné parádě. Tady jsou naši fanoušci, kteří nás přijeli podpořit a tady už je Danny Williams, který dostane příležitost v tomhle velice důležitém utkání. Mkhitaryan a Ross Barkley. Dva důležití borci na obou stranách. A tady už United. Je to tady, dámy a pánové. Utkání může začít. Pojďme zachránit kariéru Dannyho Williamse. Coleman, McCarthy. Měl bych být na levé straně, ne na pravé. Nias Williams zkusí vypálit z první. Nepovedlo se. Ta střela nebyla tak mizerná, jak tvrdí coach. Ale nebyla přesná, to je třeba říct. Ale zkusit jsme to museli. Naštěstí nemáme jenom 10 minutek, tak jako minule, ale budeme mít trošičku více času s tím něco udělat. Tady už je Paul Pogba. Mkhitaryan. Zapojil jsem se do obrany, takže jsem vybojoval ten míč. A to je to, to je ten důvod, proč dělám to, co vy nesnášíte. Vy nesnášíte, když nestojím na místě a nedržím si tu pozici. Ale prostě... Pokud to neděláte a nevracíte se, tak prostě oni nevybojují ten míč. Oni nevybojují ten míč. Jo, jednou za půl hodiny možná ano, ale to potom znamená, že nemáte příliš času něco třeba udělat s tím výsledkem. Takže prostě vás to nutí k tomu při tom hraní se trošičku více zapojovat do té hry a napadat více a tak dále. Mizerná přihrávka. Musím se soustředit, musím se plně soustředit. Nesmím to Danimu spackat. Pozor, Funes Mori. Tentokrát to vyšlo pěkně, McCarthy, Niasse a pojďme dopředu, pojďme dopředu. To je pozice, kde musí být Mr. Williams, ale spackaná přihrávka opět ukončuje předčasně naší akci. Mezi dvěma hráči nahrávka přišla. Na Barkleyho, ten mi to ještě stihne předat. Danny Williams není úplně nejrychlejší. Stopl si to pěkně, zkusí tam najít Niasseho centrem. Nepovedlo se, nepovedlo se. Pojďme zatlačit na Pogbu, s obou stran jsme na ně tlačili a přesto si s tím poradil výtečně.
Ty vole. Romelu Lukaku tam pořádnou dělovku vyslal na naši branu a jenom to rozvolnilo tu boční síťku, tam skutečně mnoho nechybělo. 26. minuta, stav stále 0-0, takže ještě naděje žijou. Dobré zpracování od našeho spoluhráče, ale musíme to předat do... To snad není možné, ty přihrávky Williamse jsou neskutečné. Mířil jsem přímo na toho obránce a letělo to úplně, úplně mimo. A zatím je United výrazně lepším týmem. Pěkná přihrávka do běhu na McCarthyho, teďka mi tam zdrželi ti hráči, znovu mi tam zasekli, tady bude Williams, zkusí najít Niaseho, ten by měl ještě předat zpět, rozhodl se pro střelu a zazdil tak tu šanci, z takového úlu neměl moc šanci toho golmana prostřelit. Podívejte se na to ještě po zemi, já jsem tam byl úplně volný, říkal jsem si o přihrávku, Niase se rozhodl soulovat a bohužel to znamená pouze rohový kop. Williams je ale vysoký, ten by mohl hlavičkovat, ale bohužel ten center se k němu nedostal. Naopak United může jít do útoku, ale Williams vybojoval ten balon, paráda, pojď. Ještě za sebe, tak pěkná akce zatím. Baines, pojďme to tam. Neporadil si jeden na jednoho s Markusem Rojo. A opět Danny Williams vybojoval, v tomhle je velice dobrý. Opět mě tam... Nedovoleným způsobem drželi někteří hráči. Baines, Barkley, center a opět Niase neúspěšný. Konečně poprvé naše defenzíva zapracovala trochu lépe. Danny Williams přenáší hru na druhou stranu, začíná se trošičku zlepšovat ta naše spolupráce. Barkley, Niase, pojď. Zpět na Niaseho, teď tam má dost prostoru, předává to na Barkleyho, obrovské přečíslení, tady už je Baines. Ještě odražený balon a ne. Prostě nevstřelíme gol a jedno, jestli hrajeme za Williamse, za Huntera nebo za kohokoliv jiného, prostě gol, prostě nejde teďka dát. Dobrá přihrávka zpět na Danny Williams, pálí decha, nejistý zákrok a ani tohoto gólem nekončí. První poločas za námi, stav stále 0-0 po jednom zápase a... jednom poločasu, protože tohle je odveta. První zápas skončil nerozhodně 0-0. Tady ta první střela, no dobře, ta byla hodně mimo. Máme mírně více ze hry, po tom nejistém úvodu máme více ze hry a hrajeme trošičku lépe než United, ale ještě se potřebujeme zlepšit a potřebujeme tam prostě fouknout jeden gól aspoň. Ale také se budeme muset starat o to, abychom ho nedostali, protože tady už je v obrovské šanci Lukaku a ten, když se dostane do šance, tak ji promění. Dobře, tam teď Coleman zapracoval. Trošku zmatky v naší obraně, Hošin. Děláte si srandu? Zkusíme okamžitě vyslat dopředu našeho spoluhráče, ale Valencia si s tím poradil. Zase ty začátky mají United prostě lepší. Začátek prvního poločasu byly mnohem lepší, začátek druhého poločasu jsou mnohem lepší. Paráda, pojď, tohle nestihnu. Stihl jsem to, teďka tady mám obrovské okno. Tohle bych mohl stihnout i před tím středním obráncem, který tam vydrží a zůstane tam. Williams už se dostává do 16, zkusím tam vyslat center, tam bude rozbarklý, je to gól! Je to tam, dámy a pánové. Povedl se krásný protiútok po křídle a Danny Williams centrem našel hlavičku Rose Barkleyho a ten se nemýlil. Podívejte se, pěkně umístěný center a od tyčky zase do branky, jestli jsem se díval dobře. Ano, skutečně od tyčky do brány. Je to tam, konečně to tam padlo. Velice důležitý gól a Ross Barkley je tady autorem té branky a Danny Williams asistence. Paráda, to je to, co od nás trenér chtěl a teďka hlavně neusnout na vavřínech a bojovat dále. Mkhitaryan, Pogba, pozor, podívejte se, jak vystřelil dopředu. Dobře, McCarthy, bohužel, ale Matic u toho míče stále. Martial. Matic. Dobře, Coleman, stihne to navíc i udržet ten balon, potom co ho vybojoval, tady Niase. Pojď, pošli mě. Pěkně.
Zkusím si to zaseknout. Jsem tam úplně sám. A tam je na druhé straně úplně sám jeden z našich hráčů, okamžitě vysílá centro do 16, tam bude Erik Bailly. Ten pouze tak jakoby odkopl pryč na Valenciu. No a tohle už je práce pro naše defenzivní hráče. Hlavně se musíte vracet všichni. Pogba, pozor, Gallo teď perfektně. Pojďme to pěkně uklidnit. Tak. Dobře, hoši. Barkley. Udrželi jsme se teď pěkně míč. Tohle by chtělo přihrávku do běhu vzduchem. Povedla se, Baines. Ztratil teď na chviličku míč. Pojďme předat dozadu. Teď by to chtělo vyměnit si balón. Gana by nás měl najít, ale nepovedlo se. Baines. Měl bych se mu tam ukázat v 16. Chtělo by to nějaký další centřík třeba. Ne. Marcus Rojo vybojoval. Ještě se tam Dani pokusí zatlačit. Nepovedlo se. 73. minuta, dámy a pánové. Stále vedeme 1-0. A za této konstelace bychom samozřejmě postupovali dále. Ale stát se může všechno. V podstatě nám... OK, my vlastně můžeme teďka i dostat gol, protože pokud bychom dostali gol, tak budeme mít jeden střelený gol venku oproti United. A to by znamenalo, že i přesto bychom postoupili my. Takže United musí dát 2 góly, no tak teďka bychom měli betonovat skutečně a prostě zajistit to, že nedostaneme ty góly. Dobře, Gana. McCarthy, ano, a přesně tohle potřebujeme, trošičku získávat ten čas. Ale samozřejmě se ve správný moment vrhnout i do útoku. Tady bude Baines. Pěkně. Další centr Daniho Williamse, který už putuje do 16. De Gea se tam rozhodl velice dobře. Teďka to mohla být pěkná předávačka, ale Pogba tam dal na poslední chvíli nohu. 7,9 hodnocení Daniho Williamse. Chtělo by to dostat se na 8 aspoň. Baines. Gana. Ta přihrávka nás nenašla vůbec. Opatrně. Funes Mori to nestihl. Málem to stihl, ale nestihl. Bailly jde dolů. A myslím, že to byl Chris Smalling, který tam Bailly ho nahradí. Pozor, Pogba. Tam je úplně volný střed, naštěstí Pogba to neviděl asi. A můžeme se vrhnout do protiútoku. Zkusím tam najít Niaseho přihrávkou. Niase se tam řítí. Já se tam také budu ukazovat. Pojď. Skvělý zákrok Davida De Gea. Škoda. Pěkná akce. Pěkně to letělo přes toho obránce úplně asi na jinou stranu, než to De Gea čekal. Danny Williams, to byla raketová hlavička, ale nepovedlo se. A šlo to od Darmiana? Šlo, dámy a pánové, takže další rohový kop. A už je nastavený čas, tady už bychom si to měli pohlídat. Funes Mori, De Gea, ještě Danny Williams. Ani 123 cm nepomohlo a je to tam. Nejenom, že Everton postupuje přes United do finále ligového poháru, ale také velice dobrý výkon od Dannyho Williamse. Jedna asistence na ten klíčový gol. A myslím si, že určitě Kemana musel potěšit. Tady je autor té jediné rozhodující branky, Ross Barkley. Great game, lad. Good job. Feels good to be a hero, huh, mon ami? The manager was impressed with your performance, lad. We all were. Williams je zpátky. Zamyslel jsem se nad tím, co jste mi onehdy říkal. Čas pořádně máchnout a opřít se do toho. No, já myslím, že asi Butlerovi musíme ukázat, že jsme dostali trochu rozumu. I've been waiting for those words to come out of your cake all season, lad. But you can't just be saying it in here. You got to be doing it out there, consistently. You need to start taking some responsibility. Responsibility? Like setting a good example in that? That's me all day long. To byl pohled jako... už zase. Remember what you were like when you first came here, lad? Blimmin' Jack in the box. You could barely sit still long enough to sign that contract. When the photographers left, you remember what you said to me? About wanting to make a name for yourself at this club. What a joke, right?
Manager wants you to take a more active role over the next few games. See if you can help set us up for some success in the Premier League. You want to make a statement now. Earn yourself a spot on the team for the League Cup final. That'll be a good place to start. Okay, okay, provedu, Sire. Feels good. No, super, super. Tak se přece jenom povedlo. Asistence osmičkové hodnocení. Přestupová hodnota 2 725 000 a vyhoupli jsme se na 73 a máme další dva dovednostní bodíky, tak skutečně Danny Williams teď maká, seč může. No a asi by to chtělo ale se dostat na ty přihrávky, takže musíme dát předvídání a potom tady máme tvůrce hry a přihrávka s falší, dáme tvůrce hry. Což stanete se ústřední postavou útoku svého týmu, jakoby budete lépe tvořit útok, takže předpokládám, že se nám více atributů nějak trošičku zlepší a že nám to pomůže při tom rozvíjení těch útočních šancí. Takže uvidíme, uvidíme. Fuh, paráda, paráda. Dámy a pánové, první krůček máme za sebou. První krůček za Dannyho Williamse a čeká nás ještě několik krůčků dalších. Dámy a pánové, pro tuto chvíli to bude vše. Já se s vámi loučím. Díky vám všem za pozornost. Co říkáte na tu šílenou změnu, ke které došlo. Šílenou změnu tím mám na mysli to, že nuceně tedy Alexe na popředí zájmu vystřídal tedy Danny Williams, protože Alex Hunter se vážně zranil v Bayernu a nebude zhruba 2 měsíce hrát a koleno to schytalo. No ale já myslím, že to je super oživení a že to je dobrý nápad od EA. Co na to říkáte vy? Pište váš názor do komentu, rád si ho poslechnu. No a teď už se loučím. Mějte se krásně a u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.